Rozťat, to je dobrá představitá. Dámy a pánové, já vás vítám při sledování souboje o třetí místo, jestli se nepletu, o třetí, čtvrté místo. Čtvrté místo. A bude to mezi týmy Four Boys, One Hole a Fanatic Unicorns. Na straně levé už jsou tady nějaké bany, je tady Lux, Lulu a Riven. A Riven je target ban na Riven is the Beast. A Lulu je na jejich supporta, který hrál. Lulu je na Complicate, ale pozor, tady přichází swap a to, že Complicate půjde na AD carry a Eugen půjde na supporta. Viděli jsme, že v posledních hrách jeho výkonnost lehce klesla, tak se přesunul na support roli. A dále tady máme tedy z druhé strany ban Kennen, Jace a Darius. A to vypadá, že chtěli vybanovat čistě Mimino. A asi se jim to podařilo. Nicméně pro první rotaci byl zvolený Ryze. Myslíš, že to bude Ryze na topu nebo na midu, vzhledem k tomu, že má teleport? Já myslím, že tady to bude Ryze na midu. Ryze na midu. Fiora je zvolená jako top pick pro Riven is Beast. Já si úplně nejsem jistý, protože prozradil svůj jakoby pick, takže může dostat lehce counterpicknuto. Nebylo to úplně nejmoudřejší. Dále tady vidíme Zaka. A co se budeme povídat, Tranduila už jsme viděli, jak hraje Zaka. Není to top tier Zak, to je takový lepší průměr. Budeme upřímní. A odpovědí na Zaka je tady Amumu. Na jednu stranu proč ne? Hnedka za ním následuje Annie. Takže nějaký AOE combo, chtějí vyhrát teamfighty. Nějaký AOE damage, pozor, tady je pick Azira. Emperor of the Shurima přichází poprvé na tenhle turnaj. V rukách opaváka, který mi říkal, že pikne týma, takže mi lhal. Takže to vypadá na sídování Ture přes Azira a Ashku pick, nebo Caitlyn tam byla ve výběru? Já si myslím, že půjde Caitlyn. Pro lepší seed? No, pro lepší seed... Oh, je to teda Ashka. Takže počítám support typu Karma. Něco takovýho. Karma, možná Jana. Nebo i Zira. Necháme se překvapit. Bude to zajímavé, nicméně počkáme si, co pikne tady enemy botlinka. Zatím tam skáče Vayne, viděli jsme, že minule si moc asi sám nevedl s tou Vaynou moc dobře. A zase tady půjdou do Vayne trash combo, což mi nepřijde. Nebo aspoň nad tím přemýšleli, takže to Miss Fortune. A co třeba Janna, ta by nebyla vůbec špatná, když se podíváš i na enemy team. Právě... Ne, je to trash. Tady si nikdo nedá s tím trashem spát. Ale jako Jannu bys nebral rozhodně u red teamu. Bys nebral Jannu kvůli tomu, že enemy má vysoký jako potenciál na engage. Přes Amuma a Annie, tak Janna by byla úplně luxusní kombinace. Kombinace proti něm. Taky nad tím přemýšlím a je mi záhadou. Proč? Nic takového nepřichází. A ještě zjišťuju, že ten mikrofon je nějak potichu. Takže snad to bude lepší. A už by to mělo být lepší. A Eugen tady přemýšlí nad Taliak, takže to bude Taliak support. Tak OK. Nebo to bude AD carry. Já si netroufám tvrdit, co to tady teda bude. Možná Ashka support a AD carry Azir. Už jsem to viděl v ROG dokonce piknutý. Jo, na jednu stranu proč ne, ale vypadá to, že se žádné swapy mezi hráči nekonají. Takže to vypadá opravdu na Taliak support. Proč ne? Můžeme zkusit něco novýho, stejně jako Azira. Fioru, to vlastně ještě nikdo ani neukázal. Jo, jakože byla neustále zbanou třeba proti jednomu z OTP hráčů. Ano, zde. OTP Fiora. No nicméně, my musíme počkat teďka tu 3-minutovou delay a za chvilku se vám zahlásíme i ze Summoner's Riftu. We'll be right back.
Dámy a pánové, vítám vás při sledování souboje o třetí a čtvrté místo na našem turnaji Key for Legends tady v Black Lotusu v Ostravě. Naše hra se pomalu rozjíždí, na straně levé můžeme vidět Fantastic Unicorns a na straně pravé to bude Four Boys One Hole. A vidíme tady nějaký invade na nepřátelský red buff a nepřítel jist nic netušit. No, já jsem hlavně zvědavý, jak bude zahraná Taliak support. Já už jsem to párkrát i potkal, je to... Solo queue, spíš jako troll pick. No, viděl jsem to u Freeze na streamu, tam někdo tilti, no intil se trochu. Jako, proč by to nemohlo fungovat? CC to má, je to otravný, ale zase mi to prostě nesedí, já nevím. Mně se nelíbí ten vzah tady. Mně se nelíbil už v posledních třech hrách. Že za ten nejlepší pick do Jungle Taiga je to taky Ivern. Ivern, tak Iverna máš teďka nejsilnějšího kampera vůbec podle mě, krom teda Lee Sina. Většinou, vlastně Iverna counterpickuješ Lee Sina, že jo? A... Ale většinou se sebe to mě nakazí, že to je vůbec to většinou. Oh, pěkný hook. A nicméně, nebude to nic platné, krom nějaké damage. A uvidíme, jak se tady ten swap té a tady hráčů na botlince se jim povede nebo ne, k lepšímu výkonu. A tedy není na pozici AD carry. Měli jsme na to po nějaké trady mezi Fiorou a Ryzem, kdy samozřejmě na levelu 1 Ryz nemá kanci. Ale dejme mu tak 10-15 minut, já vím, že se tady Fior dokáže. Fior, kde stačí koupit QSS, Fearly a myslím, že byl QV, ale QSS by neměl být problémy, protože je rozjet si od Ryzeho. No, nějaký slow je tam od Fiory, tak to nebude problém. Necháme se překvapit, co mám už. A on jde pouze na scuttleru, jsem si myslel, že jde do enemy jungle. Jde se podívat do své jungle, kde nemá vůbec nic. A to začíná špatné hry pro junglera.
O, oh, škoda. Další hitbox a bylo by to dobré. Takový ten typický farmfest se nastává. Já si začnu něco dít a už zjistil, že nemá red buff. A viděl jsi tu damage, co teďka dostala Ash od Nesplotcha? Viděl přes Ečko? No přes Parler nebo já nevím, takovou tu bouncing. To se všimla zrovna na bloku? Přes double up. Ne, double up. No, bylo Ečko. Bohužel já nejsem zrovna Miss Fortune hráč, takže... Jsi nebyl Thunderlord piknutý na Miss Fortune právě. A to bude tady přichází první game této hry. Tam Mimino pěkně flashuje, bude tedy v bezpečí. Nicméně bez svého flasha, co udělá Rays bez flasha a bez úplně. Tam jde o to, když Fiora musí vyskonovat klávesnici. To bylo tady velmi mnohý problém, když se vidím do pice a nicméně okamžitý exaut. Vypadá tady na druhé straně kontiky, musím dealovat. A se, že to tady nesnižil. Ale jak se to nesnižil, takže jde first blood. Jde first blood pro Eugra. Který je greedy a jde i pro Miss Fortune hýle. Ale další spray kvéčkem a je to double kill. Takže nakonec se přece jenom... Oni se neprohodili. Eugen je furt carry. Co to tak vypadá? Možná nějaký sneaky pick? Jak můžete slyšet, taky tady v Black Lotusu máme fanoušky. Kteří paní jednou nebo druhému týmu. Tady Eni trošičku v ohrožení od Azira. Od Emperora Shurimi. Trošičku. To je W. Jsme trénuli přichází zase na game. Netrefuje, tvůj elastic slingshot, ale i přesto tady Ryze spadne. Nicméně, tak bez flashe, pokud nemá ultinu, tak to vlastně celkem nevadí. Nevadí. Žádné engage, tady nějaký... Ale stále ještě Ryze potřebuje dlouho flash, takže může tam přijít další game. Určitě, nejenom... Snowball přes top lane. Přesně, nejenom ne Zak, ale může přijít klidně Yadir. I když Azir zrovna bych řekl, že bude jeden z těch čemů, který si budou chtít na farmy co nejvíc. A pozor tady Gek. A budu chtít zonovat any od farmy. Tak, jestli tady to povede, Riven čeká syn W, nicméně to udělal a... Ale kamera nám přejela na bot, kde Miss Fortune zcela umírá pod náporem Complicated. A vypadá to, že botlinka u 4guys planou. Co to bylo, opaváku? Někdo mě kliknul znovu na Ečko. A já si myslím spíš, že neměl manu. Já si nejsem úplně jistý, ale jemu nevyšla mana na kombo. Když se podíváme... Jemu nevyšla opravdu mana na kombo. Jemu nevyšla mana na zek. Takže tady byla ta chyba. Opavák, který má Ignite na Azirovi. O tom by se taky dalo diskutovat. O Ignite na Azirovi. Zrovna proti Emi. Ano, tam třeba klenc nebo bariéra by byla nebo, abys nedostal takovou, takový bůr hnedka. A vidíme, že botlinka tady týmu Sportboys planou zpamatovává a začíná tlačit botlinku Fnatic Unicorn pod jejich turetu. A tady vypadá, že bude chytit na bot. Není tam Varda, takže by tady mohl být nějaký Shurima Shuffle toho si Emperor's Divine. Ale aby tam měl ještě Emumu, který je poblíž botu. A Mumu nemá Ultima. Takže tam bych zase takový problém neviděl. Tam jediný co Mumu dělá je, že může potankovat. Pozor tady, nebezpečná damage, kterou Fiora produkuje. Co to bylo další? Halo? Disrespect, halo? 26 HP, potom co jsme nám řekli, že? Ale neřekl bych, že měl více než 10, teda. Myslím, že ten flash mohl použít víc, použít na autatek a mohl si otáčit na určitě. Zaváhání situace. Se odchází. Ale už tam jde Annie se svým Tibersem. Má připravený flash, bez tak bude mít i stun. A tady říká si Palovský, kdy se přichá. Přitahuje na miniona. Místo toho, aby se přitáhl na čempa. A nebo počká na Emmy follow s ultimátkou. Já... Ona byla spatřena na Vardě. Tam bylo vidět, že všichni té botlinky začaly stahovat. Ona tady byla myslím Varda. To byla spatřena na Vardě. Nebyla. Tady...
dostal. Ale aby dostal, že jde pro nic, Tranduil usmrtil Miss Fortune. Padne jamu a tady přichází Jedi. Okamžitě sklízí Azira a pouští se ještě do Tranduila. Complicated utíká z opravdu low hápky a nevím, Tranduil má připravenou pasivku. Nicméně Tibr se tady pouští do hešky 1v1 duelu. A Annie tady bude mít jednoduché 3 killy. 4-0 Annie. Tady začíná mít problém. Tady bude velký problém. Otázka zní, co se ní. Nemáš co tady nic, co by jí zvládl do rátika. Ale máme tady Ashku, která může stát dát stun a následně ani zkoušet až ve Asir nebo máš pravdu, dát tý kloudnej CC lock, aby se nehla, nemohla použít medvěda. Což by mohlo být, to zní jako rozumná věc. Co si budem povídat? Ale furt Azir versus Annie. Annie, když ti flashne do 4 lidí s Tibersem, to neuděláš. A ty, když se ti flashne do 4 lidí, vytáhne ti jezdí, tak to je průser a ne výhoda. Takže opravdu ta Annie bude daleko větší problém, než kdyby se feedla Azir. Pozor, tady si mohl si zbavlosti, co opravdu chytá, co do kamí ta ulti, Bčko použité docela špatně, ale i přesto možná stíhne utíct. Rice flashuje, okamžitě za ní ještě přes kvěčko, pěkně si hitnul to své rozkabl kraba a přichází ulti na od Ryzeho společně s Amulem, netrefené Q, nic ani nevadí, Rice okamžitě použili Run Prison a sundali Fjellu společně dolů. Opravdu toho nebojí, vytahuje se velice agresivně dopředu. Užívá si tak kvěčko, aby napoukoval všechno, co jenom jde. Koukni se na tu botlinku, už si fakt dávají pozor. Kde se tam hodí? Ale... Tady jen to má zátrat. Tady to dobře. Tady by to mohlo být flash, pěkný flash. Ale možná heal zbytečný, ale... A Amumu zase jenom přijde a odejde. Tam já si nemůžu pomoct, ale ten Amumu je strašně zlatý. Je tady škoda, že netrefil Eugen aspoň dvě další kamenky. Ale tady to také. Tady by se mohlo skvělovat, daj mu nicméně pozor tady. Kamera na tam ještě nepřeskočí, tady přichází Eugen. Bere si Keopat, přichází tady teleport od Lumina. Ale je tam také asi. Tady se dojíždí opravdu veliká jatka. Koukněte se na Miss Fortune, chývá životy a stále přijívá. Nicméně Lumino padá pod vojáky Azira a Tibrs tady opravdu snaží chaseovat tři hráče, ale tady Azir vytahuje krásná, krásný shooting a shuffle s Emperor Divine, Deportion Lumina, nic platné, Azir je nezastavitelný a pokračuje dál a Mumu je zatím dost tanky, takže nemusí se vůbec bát, Azir ještě nemá své core itemy, takže ještě tolik bolet nebude. A mezi tím to Fiora si spokojeně split pushuje do play. Jde to vidět také na její farmě, která je oproti enemy Ryze mohl hodně vysoká, takže scaling Ryze je úplně vysoká. Ryze je po záru, ne bude, je. No jako jo. Víme, že to je lépe synchronizovaný tým, který je červený. A který opravdu hodně přemýšlí nad tím, co můžou udělat. Zkoušeli testovat ty své limity, jako jsme viděli dvakrát. Na midu a na tuba, pozor, tady přichází znovu opavák. A Fiora se pouští do Ryze. Ryze tady nemá co absolutně dělat. Ještě zkoušel zabít Fioru pomocí turety. Nepodařilo se a Ryze zase padá a zas bude pozadu. Tohle už Ryze nechá. Říkal jsem, byl pozastaven. Šikana na to vůbec přišla, ani byli prostě, a Ryze nemá rád na topu. No Ryze celkově nemá rád, když ho někdo znásilňuje, co si budem povídat. To nemá rád každý, ale současně, a když to? No, AD carry M2K17, že jo, takže... Ano. A balancují s Heraldem, docela nebezpečně. Jo, měli by ho dát, ale já jenom takže Fiora má docela hodně hlápe. A Basti rozhodně, Fiora nečekají. Miss Fortune se pomalu jistě zastavuje. V
Vidím dobře, že Fiora, že Scorching Death prodá z Blade, takže chce hrát s Blade. Opalák, nevydařený Shurima Shuffle, nicméně nevadí. A Eni musela flashovat, takže... A my jsme projdete Broda z Blade. Pro... Zajímavé. A škoda, netrefený Juk. Kam letěl ten šíp od Ešky? Tohle byla fatální chyba. Eugen ještě teleport. Přichází od Fiory, Fiora si jde, minimálně, promiň Fortune, možná tady vyndá ještě Amumu a kdo ví, jestli se nepustí do Kehopa. To dělá všechno a my zachráníme svého kamaráda, nakonec si stavuje Fioru na sebe a hrdinsky padne, aby zachránil svého junglera. Typický support. Vidím opavák, split pushuje tady tu turetu a potom tady možná ještě Fiora se bude pokoušet nějaký dive. Ne, přichází Mimino, který tomuto diveu zabránil, ale tady je Tranduil, který má připravený svoji ultinu, má připravenou i pasivku a rozhodl se skákat. A tady potom, oh, Fiora dala hit do turety, Fiora tady bude ve velkých problémech, padne pod náporem tady a tady by mohl ještě Mimino z tohohle vytěžit. Krásná ultra, wow, kam to Tranduil skáče, tohle trošičku nevypočítal, tady přichází mi Scorching, která okamžitě jde tradit seškou tohoto staka si vůbec všimá nakonec, co jího, Ryze připravil na zlatém podnose, si ho posledním lázi ten tady bere, takže přichází s Scorching, s Ghostblade, tady a jen nebyla na, viděla ani na vardě, zádu už je tam jich trash, 4 lidi na botu. A už tam dejí já mumu, naproti mumu, tady by to mohlo smrdět dive. Sice Eni nemá flash, ale furt ten stun z Tiberse. Co tam zkouší? On muši nemyslel. To si tady jako brzdě to je možná push. Já přemýšlím. Tam přichází Fiora, on možná naskučí. Wow, co ta damage? Miss Fortune okamžitě padá a tady přichází ta ultimátka od Eugena na perfektní odříznutí tří hráčů. Nádherná pozice, přesně tak, a Eugen sklízí jeden kill za druhým, přidává se k tomu i Complicated, vlastně celý tým, tohle bylo opravdu pěkně zahraný a taková spruha zase po menším neúspěchu pro Team 4 Boys One Hole. Myslím, že MVP tady to zápas je jasný. No, opravdu přešel sádek Kerry. A když se podíváš na skore, tak je úplně vlastně furt Kerry. Ale nejenom ale tady nádherná Shurima Shuffle Semperos Divine a opavák nechává být Scorching. Takže mu ani heal nebyl použit. A zkouším ten opavák, zkouším, že mi Scorching nabíhá pasivka. Proč se ještě vrací? Tu byla dost velká chyba. Tady Eni se nechá exekutnout, nechá se... Co to bylo? Eni se nechává domorovně zabít. What is happening? Any intake? Maybe. Já nevím, co k tomu říct. Začíná se mi ta hra líbit čím dál víc a víc, není to zas tak úplně jednostranný. No. Tam je to způsobený tím, že prostě nefarmí. Oni vyhledávají nějaký kolapsy, ale oni nefarmí. Přitom Ryze potřebuje farmy asi ze všech tady těch čepionů, co tady jsou nejvíc. Ani se dokáže uživit čistě jenom killy. A Miss Fortune 3-7... Ta by potřebovala všechno, nejenom farmu. Ta by potřebovala všechnu lásku svého týmu. A jediná láska, který si dostává, je buď to od Tazira nebo od Eugena. A potom tady krásný hrou trefný nájem, okamžitě smazá na Eugen. Z Eugena se stává HP, který to není říct. Pokračují dál, jo, v tankle, všechno dostává, nic ne, Eugen se pouští. Dále, tady se tady Kyopa Tranduil, Eugen další tady týká z teleportu do Ryze, nicméně tady by Eška byla hudný. Eugen, opravdu další kill, 7-2. A my možná další kill. Bude to triple kill pro mě, exhaustivně pouští. Mani má dost, je to triple kill. Eugen otáčí vlastně celkem nevýhodnou situaci. To je zahrané. Jak si říkal MVP, to bylo zápasu jasné. A já si možná myslím, že Eugen bude mít
Možná i víc APček než Azir. Oh, dobře, jo, tam je Rabadon, tak to nic. Rabadon tak to mění situaci. A tady bude přicházet relay pro Taliach, jak nečekané. Přece jenom udělejme tu postavu ještě otravnější. Nejenom, že neutečete prostě z toho. Azir má také relay, nemá dostaný na shortstu. Celkem zajímavá volba. Taky si divím, přece ten na shortstu je takový, na shortstu a Rabadon je takový ten power spike pro Azira. No, nebo boty ještě nemá. Boty nemá ještě vylepšený, má základní boty Azir. Jako... Nevím, co se opavákovi prohání v hlavě teďka. Asi jenom na kombo, že si tam dává co největší damage. No ale... Ta Eugenova damage. Tam ještě použitý redemption, aby mohli zůstat u této turety, snaží se jí chránit. A tady... Netrefený... Proč použila stun? A já už tady asi ničemu nerozumím, to hráč TNI mohl tam se pokusit aspoň číznout třeba Fioru. Nebo z ní aspoň dostat summoner. Za cenu Tibrse, který nemá zase takový cooldown. Ale neděje se tomu tak a teďka pět hráčů. Ale tady přichází tak nicméně spatřit na Vardě, takže by se měli unicorní stáhnout trošičku do zádu. Ale Rice řekl, že bude. Tady přichází ten prš na hlík. Viděl padnou ceny, Eugen padá, nicméně sebe padá jen. Ale to je prostý teamfight, kde dostává Fiora shutdown, Trundle tady tankuje turetu, padá do pasivky. A tohle byla obrovská chyba od týmu 4 Boys, One Hole. Double kill pro Miss Fortune, ještě k tomu kill pro Thrashe. Tady... Myslím, že na té jde to asi dali celou dobu, až teď to vede. Tady ta Miss Fortune ulti rozdala strašnou damage a to a má jenom Ghostblade. A ano, potom reworku ten Tibrs je ještě otravnější než byl. A nikdo ne. Stejně jak Daisy. Hello Daisy, goodbye Daisy. A opavák tady nemůžu nikdo vymyslet, když byl jako jediný ze svého týmu. Zbývá mu tady, než se stáhnou do postraní, Fiora bude poslána. Nevím proč teleportem na split push botlane ten teleport si mohla keepnout. Do týče, to má následující. Přesně. Tady jsou chyby makroplay. Jako individuální chyba bych tady to uznal. Proč ten teleport se může hodit na nějaký odkyty, z kterých se potom dělá teamfight. A pozor tady, by si Fiora měla pozor. Nicméně tady má Eugena. Tady Eugen, o kterém není. Eugen byl prozrazen, ale Fiora padá dolů, ale ještě stíhá utíkat. Okamžitě redemption odkrutý. A mohu a tady už by to měli okamžitě stahovat, unicorn by tady mohli být ve velkém nebezpečí. Jestliže ještě taky dobře hrou, tak by tady mohl být pěkný hook na Eugen a okamžitě. Hero nepřichází, stále vyčkává na nějakou vhodnou chvíli. No tam tu Miss Fortune už měla přímo na zlatém podlose, ale jestli čekala tím Eroem, viděli, že se snaží kontestit druhou týrovou turetu na midu, tak když se někdo pustili, tak aspoň na midu děj. Když Eugen už má relay, tak myslím, že to wow. Tak je ten damage rozdáváte, už máte ten obrovský. Ale stále ten našerstu tam chybí. Ale jak vidíme, asi to není moc velký problém. A tady mít nějakou ale ultimátku. A Eugen trošku riskuje, dostává na to Trundle. Wow, co se to tady děje? Tady je jedna mistake za druhou. Podle mě to unicorní myslel celkem dobře. A já si myslím, že ano, i když tady to jeden, kdy Azir přišel o docela životu. Já si nemyslím, ale i když Fiora má, nebude, nemá manu Fiora, Azir nemá hapka, jediný co tak těžká, pravdu, Fiora už nemá teleport, že by si backla, portila za nima,
potom s Bájem, protože tady vlastně pobíhají jenom po bázi, než se kýmnou ten Inquisitor. Uvidíme, jestli si půjdou ještě pro Barona na šel, aby se to pojistili. Protože myslím, že ani nebudou muset. Tak jak je jejich strašná velká. Konečně na Azirovi vidíme na Šorstu. Ravenu zítra Black Cleaver pro Fioru. A Ryze před malou chvíli postavil Ruby. 20. minutě. No říkám, 20. minutě. To je hodně málo. To je hodně málo. Já přemýšlím, co tady jako modrý tým snaží vymyslet, jako Cloud Drake vám chlapci nepomůže. Mám řeknu předem. A ještě k tomu, když enemy ratujou na Barona. Tam je chyba zase, že není žádná vize. A až teďka začínají tušit. My jsme, podíme se. Tady ta damage je obrovská i bez Mountain Drakea. Baron Buff tady přichází, já bych si možná ještě backnul. Neriskoval bych fighting. Takovou HV. Any Tibbers. Ale máme tam na farmě na teda na farmě. No, jako asi úplně není moc velký důvod riskovat. Viděli jsme, že tady agresivní flash od Fiory. Víte, jak strategicky se snaží 4Boys s One Hole ukončit tu hru, takže se postupně takže se to roztahat, aby je náhodou zvládli nějaký svůj dvou, tak a dělají to dobře, mezi tím tam budou další dvě vejdy, které nemá nikdo nějak zastavit. A takový toho zvládně tanky, nicméně tady padá Ryze, nádherná ultimátka, která ale nezachrání Unicornu. A tady už je End Jewel Plate pro Lohu, tady ještě Thresh si hooknul. Říká ti tady Jewel Plate a Team 4Boys One Hole končí na třetím místě. A naši unikorní končí na čtvrtém. Nicméně gratulace od nás tady ze studia. A tady zatím proběhne předávání cen, než se připraví finále. Finále bude tedy BO3, jestli se nepletu. Ano, bude mezi Neverhunt a Stay Free. Ano, a necháme na vás, jakého máte favorita. Já mám favorita jasného, ale řeknu až po zápase, jestli vyhraje nebo ne. Já mám tež vybraného už favorita. No tak, myslím, že my dva jsme oponenti v tomhle. Ne. OTP Fiora nebo ne? A tebe Fiora. Dobře, tak jsme kamarádi. To je od nás pro zatím všechno, my si dáme kratičkou pauzu a za chviličku budeme zase u vás.